Doktor Koterin. Jsem komandér Mindumara a toto je velitel bezpečnosti Adrian Shepard. Těší mě, komandére. A poručíku? Slyšela jsem, že cesta nebyla zrovna nejjednodušší. Pokud si přejete před jednáním odpočinout, nadporučík vám ukáže vaši kajutu. Děkujeme, komandére. Vaše zavazadla už byla přinesena. Doktor Koterin, ještě jednou vítejte na palubě. Děkuji, komandére. Kapitán byla příliš zaneprázdněna, než aby mě přišla přivítat osobně. Bohužel kapitán má momentálně velmi náročné diplomatické jednání. Pokud si přejete, vyřídím jí, že byste s ní ráda mluvila. To je přijatelné. Mohu vám jako malé rozptýlení nabídnout prohlídku lodě? Děkuji. Děkuji, na poručíku. Kapitán už o výměně ví, záleží tedy na vás. Předpokládám, že by to pro vás mohla být zajímavá příležitost. Promyslete si to, pak mi dáte vědět. Ano. Vždycky jsem doufala, že ještě není pozdě. Že kdyby tě vybrali ke spojení se symbiontem, dokázala bys ocenit krásu uměleckého díla. Naštěstí všichni mí předchozí hostitelé byli vědci nebo trilové, kteří se zabývali podstatnými a užitečnými věcmi. A žádný z nich neměl umělecké sklony. Tak to se k sobě krásně hodíte. Děkuji, to je asi první kompliment za posledních 10 let. Musím si ho zapsat do kapitánského deníku. Ano, kapitánský deník. Letěli jsme tam a zase zpátky, cestou nás málem rozstřelili na kusy. No to je ale krásný a plnohodnotný život. Ty si asi neuvědomuješ, že plavidla hvězdné flotily nejsou uspůsobeny k tomu, aby převážely umělecké sbírky. Ani kdyby jejich autorem byla zrovna největší umělkyně na trilu. Neboj se, já si to dobře uvědomuji. A emisaryho pozvání si vážím. Jenom nechápu, proč si musel pro převoz mých děl vybrat zrovna tuhle loď. Nejspíš měl pocit, že je na čase ukončit staré neshody. Cesta do pekel bývá dlážděna dobrými úmysly. Jestli mě omluvíš, hlavní převozník je zrovna žádá na můstku. Rodinné setkání po 2 letech jsem si představovala trochu jinak. Přijde mi ironické, že moje dílo uznávají po celé federaci a přitom mi moje vlastní dcera vůbec nerozumí. Třeba to chce jen trochu víc času. Připravte mi prosím terminál. Potřebuji se uklidnit. Ano, paní Laurel. Všechno jde podle plánu. Anomálie by měla dosáhnout svého maxima za 6 dnů. Myslím, že z planety bude nejlepší výhled pro kohokoliv, koho vám přidělí jako pilota. Souhlasím. 6 dní, byť i zvýšené radiace, nezanechá trvalé následky. Vzhledem k povaze vaší mise s vámi nejspíš ztratíme kontakt. Ale kdyby se vyskytl problém, brzy na Avataru bude styčný důstojník. Je zasvěcen do zkušeností mise, zná všechno potřebné. Děkuji, ale nepředpokládám, že by to bylo potřeba. Bylo mi potěšení se s váma osobně setkat, i když jen krátce. Vstupte. Ale diplomatická jednání s matkou neprobíhala zrovna podle plánu. Diplomacie je ošidná záležitost, nejvíc pak v rodinném kruhu. Diplomacie je pro diplomaty. Ti jsou cvičení, aby neusnuli, nebo naopak nevybuchli. Co pro mě máte? Rozpis služeb. Vzhledem k tomu, že je praporčík Sulu na výcviku mariňáků, nemůžeme s ní nějaký čas počítat. A navíc si emisary vyžádal posílení ostrahy na konferenci. Přidělila jsem mu nadporučíka Sheparda a poručíka McNamaru. Jak se vůbec má praporčík Sulu? Jo, myslím si, že celkem dobře. Prý dostávají pořádně do těla, takže si to užívá. To je jí podobné. Koukám, že jste na výzkumnou misi k bermské anomálii jako pilota přidělila poručíka Mirastady.
Ano, je to sice náš zkušenější pilot, ale předpokládám, že Avatar bude spíše provádět diplomatické manévry a vyhne se střetům s Klingony. Mimo to jsem si říkala, že by možná Vulkánku mohlo potěšit, že s ní letí poručík a ne pouhý praporčík. No, Vulkánci si na takovéto nelogické projevování ústy celkem potrpí. To máte pravdu. Jo, myslím, že provedu ještě pár úprav. 2krát s kockou. No, dovolenou už jsem neměla dlouho, pilotovat umím. A že prošvihnu diplomatická jednání a výstavu své matky mě sice bude strašně mrzet. Ale co bych neudělala pro lepší náladu našeho hosta? Tak, na vaše 10denní velení lodi. Doktorko Tyrin, vítám vás na palubě Avataru. Děkuji. Slyšela jsem, že vaše cesta na základnu byla náročná. Dle očekávání, kapitáne. Ale nakonec se nám skrz klingonskou blokádu podařilo proklouznout. Ani vy jste se tady v poslední době nenudili, že? Metren se zdá být na správné cestě a profesorka Topril již znovu přednáší na Vulkánské akademii. Takže konec dobrý, všechno dobré. To ráda slyším. Bohužel, ani metrenský incident se neobešel bez bolestivých ztrát. To jsem nevěděla, kapitáne. Každopádně moje mise nebude tak náročná. Týká se pouze sbírání nových poznatků, které nám můžou v budoucnosti pomoci. Já měla naopak dojem, že anomálie v Bermu je docela rizikovým faktorem. To je pravda. A právě proto jsou pro nás důležité aktuální informace přímo od zdroje. A kdy odlétáme? Předpokládám, že načasování je vzhledem k cyklu anomálie důležité. My, kapitáne? Očekávala bych, že mi pilotovat bude někdo z vaší posádky. I kapitáni si musí někde odpočinout. Mimo to, slyšela jsem, že na planetě poblíž anomálie jsou velmi zajímavé skalní útvary. A nechávám loď v dobrých rukou. V tom případě mi bude ctí, kapitáne. Navrhuji odlet zítra v 11:00. Raketoplán i pilot budou připraveni. Počítači, pilotní záznamy kapitána Talisiren. Nepřipadá ti, že děláme převozníka? Vědce na základnu, emisaryho na konferenci. Takové malé dežavy, to máš pravdu. Vulkánský vědec, výsadek ve Šnekovi. A tentokrát aspoň nebudeme muset Vulkánku zachraňovat. Ty jsi to sice celý prospal, ale slyšel jsi, jak dopadl Šnek. Já hibernuju 5 dní a když se zbudím, tak nemáme ani raketoplán, ani poradce. Teď z toho zase rok nebudu spát. Jo a navíc, musím ještě pořád poslouchat šéf inženýra, kterýho ta ztráta pěkně vzala. Toho raketoplánu. Ale tak, tentokrát máš nech šanci. Jsem slyšel, že bude pilotovat kapitán, tak snad... Na to bych moc nesázela. Kapitán řídí všechno, jako kdyby to byla borgská krychle a odpor byl marný. To je pravda, mě překvapilo, že se k tomu vůbec dala přemluvit. No, spíš by se to dalo nazvat taktickým ústupem. A teď nemyslím vůči Sintel Tyrin. Jak se říká, příbuzní jsou jako supernovy. Nejlépe vypadají z dálky. Kapitáne, vážím si vašeho rozhodnutí dopravit mě na základnu osobně. Ráda se stalo, doktorko. Beru to jako příjemné zpestření. Tak doufám, že vás to moc nesklame. Vrchol anomálie by měl nastat přibližně za 5 dní standardního času. Koukám, že základna právě aktivovala minimální podporu života. Systémy základny aktivovány na plný výkon. Vítejte na palubě, kapitán. Můžu vám nabídnout prohlídku? Jistě, děkuji. Základna nemá trvalou posádku.
Proměnlivá radiace je sice v rámci normy, ale pro dlouhodobý pobyt je nevhodná. Jak dlouho již tuto anomálii sledujete, doktorko? Krátce. První zprávy o ní se objevily před 16 lety. Já ji studuju 14 let a 5 měsíců. To je opravdu velice nový koníček. Ujišťuji vás, že v porovnání s délkou trvání této anomálie je to opravdu jenom mžik, kapitáne. Mezi troskami lodí, které jsme v oblasti nalezli, byly některé staré i tisíce let. V nedávné historii je z pohledu Federace nejvýznamnější přílet USS Serenity, která objevila sondu se vzkazem v neznámém jazyce a s neznámými souřadnicemi. Kapitáne, dorazili jsme na souřadnici. Když se Serenity dostala na uvedené koordináty, byla málem zničena anomálií, která v té době byla na vrcholu cyklu. Rovno maximální zpětný chod veškerou energii do předních štítů. Anomálie najednou prudce expandovala a téměř loď vtáhla dovnitř. Na poslední chvíli se jim podařilo uniknout. Kapitán s pilotem to nepřežili. Víme nejméně o 7 dalších lodích, které v této oblasti zmizely nebo byly zcela zničeny. Federace v okolí rozmístila varovné boje. Snad vaše varování pochopí cizí lodě lépe než USS Serenity tu původní zprávu. Jak je vlastně nebezpečné pobývat zde na základně, když je anomálie aktivní? Riziko je přijatelné. Kapitáne, USS Farragut musela odletět podpořit síly Federace v boji proti Klingonům. USS Avatar převzal její úkol vyzvednout andorskou delegaci a dopravit ji na chystanou konferenci. Na původním plánu, že vás za 10 dní vyzvedneme, se nic nemění. Přeji příjemnou dovolenou. Děkuji, že jste se postaral o instalaci mých děl, poručíku. Rádo se stalo a prosím, říkejte mi Selig. S potěšením, já jsem Laurel. Já se omlouvám, že instalace trvala o něco déle, ale musel jsem je postupně aktivovat a zkontrolovat, jestli všechno funguje jak má a nějak jsem se přitom do nich zakoukal. Neomlouvejte se, to mě jedině těší. Když jsem začínala, vůbec jsem si nepředstavovala, že se na to bude dívat ještě někdo jiný. Zdá se, že pravdu měl emisary. Vždy mi říkal, že moje dílo bude uznáváno i mimo Trill. To určitě, ono je to úžasné, jak dokážete skloubit algoritmy, fraktály a umělecké pojetí reality. Třeba na ten obraz, jestli tomu vůbec můžu tak říkat, tak jsem se koukal 2krát a se pokaždé zdálo, že vidím něco jiného. Přesně. Moje imprese ukazují, že umění je jako realita. Žádný ze dvou jedinců ji nevnímá stejně. Byla jsem na andorianské svatbě a zachytila jsem z ní impresi. Když jsem jí pak předávala šťastné čtveřici, každý z novomanželů v ní viděl úplně něco jiného. To je fascinující. Mohl bych vás pozvat na něco k pití? Děkuji, to je milé. Raktačino by bylo dobré. Hodlám se ještě večer věnovat jedné impresi. Pro kapitána, ale ne, že jí to prozradíte. Děkuji za prohlídku lodi, komandére. Malý pozdrav z federační ambasády na Andoru. Andorianské řepánky. Děkuji, vyslankyně. Replikované nejsou to pravé. To vaše sestra Alíša říkala také. A mám vám vyřídit, že příště si je máte vyzvednout osobně. Co takhle ochutnat řepánky a zapít je pár šálky kateky? Můžete mi povyprávět, jak se Alíši na ambasádě daří? Kávu černou. Dobré dopoledne, kapitáne. Dobré jitro, doktorko. Koukám, že bouře nad jižním subkontinentem se již téměř uklidnila. To vypadá na pěkné piknikové počasí. Nemyslíte? Záleží na vaší definici piknikového počasí. Na vulkánu se vyráží na piknik, jakmile venkovní teplota klesne po 47,7 stupňů Celsia. To nebude jedna z mých oblíbených piknikových destinací. Ale myslím, že si udělám několikadenní výlet. Taková obyvatelná planeta bez humanoidů, to už se dneska celkem nevidí. Kdybyste něco potřebovala, tak komunikace v raketoplánu bude neustále otevřená. Nezapomeňte se po 4 dnech vrátit. Aktivita se stále zvyšuje a za 4 dny dosáhne kritického maxima. Bude pro vás nebezpečná. Nebojte se, za 3 dny jsem zpátky. A přeji hodně úspěchů s výzkumem, doktorko. Děkuji, kapitáne. Užijte si dovolenou.
Cairo, kapitána Leslie Wong už kotví u základny. A nejspíš tam před námi dorazí i USS Tecumseh s vulkánskou delegací. Slyšela jsem, že se konference zúčastní Romulané. To by mohly být problémy. Momentálně nemáme moc na výběr, co se spojenců týče. A Klingoni teď federaci pěkně zapalují. Původně nás měla vyzvednout USS Farragut. Nicméně se zdá, že federace Klingony podcenila a v současné době svolává všechny lodě v sektoru na pomoc. Podle toho, co jsem slyšela od emisaryho, je cílem celé této konference zajistit společný postup proti rozpínavosti Klingonů. A Romulané mají dostatečně silnou flotilu, aby nám je pomohli přemluvit. A nešlo by to s Klingony přece jenom vyřešit mírovou cestou? Už jste to někdy zkoušel? Pokud nemáte v rukávu skrytého tribla, tak s nimi mírovou cestou moc nezmůžete. Nejde o to, že by se báli federace, ale věří, že infiltrovali měňavci. To je ale holá paranoja. Doufejme, že ano, protože to by byl daleko tvrdší oříšek. Ahoj Adri, vypadáš zamyšleně. Jo, podívej se. Vidím, že tě převelili na vesmírnou základnu jako velitele bezpečnosti. To by se tam nechce? O to nejde. Je to blízko neutrální zóny, jedna základna Sierra, něco jako základna 39 tady. A je tam docela hustý provoz, takže o zábavu budu mít postaráno, jen víš, nevím, jestli se mi chce opustit Avatar. Je pravda, že to není jediná změna kvůli konfliktu s Klingony. Nejprve se jako Sulu k mariňákům, teďko ty. Už jsi o tom mluvil s kapitánem? Mluvil, říkala, že vlastně záleží jenom na mě. No, vždycky nás můžeš přiletět navštívit. Myslíš, že nezapnu trysky u stanice a doletím někam za vámi? No dobře, no, tak my přiletíme navštívit tebe. Jenom letos jsme letěli kolem asi 200krát. No, tak o tom ještě přemýšlej. Budu držet palce. Počítači, 400gramové špekáčky. Varování. Zvolený pokrm není vhodný z hlediska nutričních hodnot hvězdné flotily. Počítači, vyřaď bezpečnostní protokol. Raketoplán kapitánovi. Komunikační systém raketoplánu zachytil zprávu na federačním nouzovém kanálu. Přehraj zprávu. Kapitáne, žádám o vaši asistenci. Rychle.
Konec zprávy. Počítači, spoj se Sintel Terrain. Nelze provést. Počítači, proveď okamžitý transport na vědeckou základnu Bermu. Energii. Nelze provést. Na očekávaných souřadnicích se žádná stanice nenachází. Počítači, proveď přímý transport do raketoplánu. Energii. Počítači, proveď sken a lokalizuj vědeckou základnu Bermu. V této společné soustavě se nenachází žádná vědecká základna. Lokalizuj zdroj nozového signálu. Zdroj lokalizován. Převeď souřadnice do navigace. Zaznamenávám trosky stanice. Anomálie Bermu jeví známky předčasné aktivace a dochází k rychlému nárůstu radiace. Známky života? Negativní. Počítači, lokalizuj zdroj nouzového signálu. Počítači, přibliž mřížku C4. Lokalizuj vulkánku Sintel Terrain. Signál komunikátoru nelze lokalizovat. Hledej známky života. Slabé známky života na můstku, zbytek lodi není možné skenovat kvůli interferenci částečného maskování. Počítači, transportuj mě do románského šatlu. Při nouzovém signálu proveď okamžitý transport zpět a zahaj uhybné manévry REN 7. Energie. Kapitáne, bych si myslela, že nepřijdete. Počkejte, nahýbejte se. Musím se na vás nejdřív podívat. Máte velkou ranu na hlavě. To budu muset počkat. A sakra. 2 k okamžitému přenosu. Jenom poodletím do bezpečné vzdálenosti a hned se vám budu věnovat, doktorko. Poškození trupu na pravoboku. Porucha komunikace, transportér provaz.
nešlo podle plánu. Můstek Emissarium. Právě jsme doletěli k základně 39 Sierra. USS Cairo, USS Tucumbra, italianská delegace již kotví u stanice. A s naším příletem se demaskovali i 2 romulanští dravci. Děkuji, komandére. Přenesu se i s andorijskou delegací na základnu. Ve 14:00 jste zváni i s vyššími důstojníky na slavnostní recepci a celá konference bude zakončena vernisáží na Avataru. Emisary, můžete na okamžik? Emisary, musím souhlasit s názorem nadpůrčíka Sheparda. Nemyslím si, že by bylo z bezpečnostního hlediska vhodné, aby se po Avataru promenovala celá delegace Romulanů. Komandére, cílem této mise je přesvědčit Romulany, že Federace je silnou, sebevědomou organizací, se kterou je vhodné být za dobře. Možná je potřebujeme, to ale ještě neznamená, že jim máme věřit a zvát si je na loď. Nebuďte paranoidní, jsou to jenom politici. Právě, jen aby si naše pozvání nevyložili jako projev slabosti a servilnosti. Komandére, cením si vaší otevřenosti, ale pokud vím, tak specialistou na Romulané této misi jsem tady já. Považuji tuto kulturní akci za nedílnou součást konference, za kterou zodpovídám já. A trvám na tom, že výstava bude na Avataru. A pokud s tím nesouhlasíte, můžete to zaznamenat do palubního deníku. Komandér strojovně. Poručíku Seliku, jak jde oprava plazmového vedení v sekci G3? V tom je malý háček, komandére. Nemohu začít s diagnostikou, dokud jsou v hangáru imprese paní Kennard. Už jste je viděla? Jsou úžasné. Zajisté. Jsem si ale jistá, že by bylo lepší vedení opravit, než se kapitán vrátí. Určitě pro imprese najdeme vhodnější místnost, než je lodní hangár. Když myslíte, strojovna konec. Je to vážné? Myslíte to, že jsme uvízli na neobydlené planetě bez možnosti komunikace s Avatarem? Nebo to, že podle tohohle nejste ani vulkánec, ani Romulan? Ještě něco zajímavého jste zjistila? Překvapivě dost. Přenosný replikátor, aktivovatelný pouze jedinou zde přítomnou osobou. Izolineární čipy, zakódované na minimálně 5 úrovních. 9. Několik zařízení, která vůbec nemají existovat. A malé tetování na místě, kde bych si myslela, že to není ale vůbec logické. Vidím, že lékařská prohlídka byla důkladná. Jsem kapitán, ne doktor. Jediné, co vím, je, že máte zlomená 2 žebra a slabý otřes mozku. To by odpovídalo tomu, proč se všechno houpe a obsah mého žaludku se snaží o výsledek. To všechno? Bolí vás snad něco? Krom celého těla mě nebolí vůbec nic. Můžete mi prosím podat ten náramek? Není to nic jiného než modifikované lékařské zařízení uspůsobené přímo pro mě. Nečekáte, předpokládám, že vám ho jen tak podám. Nečekáte, doufám, že s vámi budu prát. To rozhodně ne. Myslím si, že ve svém stavu byste měla odpočívat. Je mi ctí, že jste přijala moje pozvání. Díky. Domnívala jsem se, že pozvání platí pouze pro důstojníky flotily a pro diplomaty. To sice ano, ale nemohl jsem si nechat příležitost vnést do toho politického petěchaření trošku kultury. A pevně věřím, že se nám podaří nakonec Romulany přesvědčit k jednání. A byl bych rád, kdybyste umělecky stvárnila tento první diplomatický krůček. Vytvořit impresi z tohohle je pro mě skutečná výzva. Pořád pouta, kapitáne? Něco lepšího na bolest hlavy byste neměla? Váš vychytaný náramek se o to snad nepostaral? Je to šikovná věcička. Mimochodem, našel vám epidurální krvácení nikoli přímo z arteria carotis externa, skrze foramen spinosum, ale přímo z arteria meningea media. Tohle ale neměla být lékařská mise, že?
Každopádně děkuji vám za ošetření, kapitáne. I když opravdovým lékařem bych nepohrdla. Nemáte za co. Mimochodem, deaktivovala jsem některé funkce náramku. Ten pro informace. Koukám, že jste našla komunikační zesilovač. Kavalérie už je na cestě? Moje ne. Komunikace v raketoplánu byla poškozená, takže není co zesilovat. Navíc úložný prostor s nářadím byl zničen. Ale při průletu atmosférou jsem zjistila, že romulanská loď ztroskotala nedaleko nás, asi tak 80 km. Co vaše kavalérie? Žádná není. Tohle byla od začátku jednosměrná mise, kapitáne. Která, stejně jako ty přístroje, které máte nejspíš v batohu, vůbec neexistuje. A o to víc, pokud se vše nevyvine podle plánu. No, to nevadí. Za 6 dní se vrátí Avatar a vyzvedne nás tu. Víte, že pro Avatar je nebezpečné přiblížit se. A navíc, za 6 dnů už tady nebudeme. Pohlcení základny anomálí způsobilo její předčasnou aktivaci. Proto bude po několik následujících dnů na planetě proměnlivá radiace. Proč myslíte, že se na planetě třídy M za posledních 8 miliard let nevyvinul žádný inteligentní život? A navíc, na rozdíl od základny, tady nemáme ani štíty. To stále věděla už v době, kdy jste se na tuto misi vydávala. Ano, ale v plánu bylo, že budete mít funkční raketoplán a doletíte si k Avataru. Doletíte? A kde byste v této ideální realitě byla asi tak vy? No, na romulanské lodi směr neutrální zóna. Zajímavé, povídejte. Kapitáne, nejdůležitější je teď, aby jsme se odsud dostali. Než projevy anomálie dosáhnou svého maxima. Na romulanské lodi by měla být funkční komunikace. Klid. Nepřeceňujte mé lékařské schopnosti a odpočiňte si. Myslím, že teď je ideální čas na to se najíst, napít a promluvit se. Nevím, kolik vám toho vlastně můžu říct. Jedná se o utajovanou misi flotily. Že by tajná sekce? Ona vlastně neexistuje. Ale kdyby ano, měla by na programu ochranu federace a získávání informací všemi dostupnými prostředky. Například výpravou za nepřáteli či spojenci, zjistit, jak se situace vyvíjí a případně ji popostrčit tím správným směrem. Jako spící agent jsem se měla infiltrovat mezi Romulany. Nápomocná mi měla být romulanská frakce jdoucí ve stopách vyslance Spocka, usilující o mírovou spolupráci romulanského impéria a federace. Dobrá práce. Romulané dorazili v předem domluvený čas, když vy už jste byla v bezpečí na planetě. Ještě finální sekvence. Jak už jste se asi dovtípila, mise nešla zrovna podle plánu. Všimla jsem si drobných nesrovnalostí v záznamech posádky. Romulané, kteří byli na lodi, nebyli ti, které jsem čekala. Jeden z nepřátelských agentů mě přistihl, když jsem se snažila vypátrat podrobnosti. Pokusili se mě zajmout, nejspíš, aby získali informace o celém profederačním hnutí. Kapitáne, žádám o vaši asistenci. Rychle. No, a výsledek jste viděla. Paní Kanár, emisary. Slavnostní recepce je připravena. Hosté a zbývající delegáti se právě transportují na palubu. Perfektní. Vyslanče Skáre, děkuji Vulkánu za podporu těchto jednání.
Jolantru, vyslanče Ruvone, komandére Taris. Jolantru. Prosím, vyslanče. Dovolte, abych tohoto hosta přivítal osobně. Vítejte, příteli. Nevidím nejmenší důvod, proč by se Romulané zaplétali do problému Federace. Vyslanče Ruvone, představím vám kapitána USS Cairo Leslie Wong a komandéra USS Avatar Min Dummer. Zničení 3 romulanských základen klingonskými loděmi vám nepřijde jako dostatečná motivace? A čeho dosáhneme podle vás, komandére, pokud se přidáme na stranu té vaší federace, která má co dělat, aby si ubránila vlastní lodě území? Připojení Romulanů na stranu federace by oběma stran umožnilo efektivně rozmístit své síly a potlačit klingonské výpady. Vaše teorie emisary by stála za úvahu za předpokladu, že by federace byla rovnocenným partnerem. Zatím to spíše vypadá, že se obrací o pomoc na každého, kdo na ní zrovna neútočí. Dovolte mi vás během následců jednání přesvědčit, že federace je více než rovnocenným partnerem. I poslední zprávy z předních lidí nám říkají, že si nevedeme zrovna špatně. Emisary se bude ještě muset hodně snažit, aby je přesvědčil dalšímu kolečku jednání. Otázkou je, jestli to vůbec stojí za to. Nevím, jestli jim po pár diplomatických jednáních můžeme věřit. Určitě to nepůjde hned a bude to něco stát, ale myslím, že nakonec spolu dokážeme vyjít. Důvěru bych nechala až jako další, vyšší metu. Chtěla bych mít váš optimismus, kapitáne. Omluvte mě, prosím, komandére. Žádný strach, komandére, ten pohled znám. Recepce patrně poskytla dostatek inspirace k tvorbě další imprese, kterou si objednal emisary. A teď, když mne umluvíte, musím jít připravit terminál. Samozřejmě. Vážení vyslanci, vážení hosté, děkuji vám za vaši přítomnost a základně 39 Sierra za pohostinnost. Prohlašuji jednání o spolupráci za zahájené a prosím přítomné vyslance, aby mě následovali do konferenční místnosti. Úroveň radiace se neustále zvyšuje. Nebyl poslední, ale měl by nám vydržet asi tak 8 hodin. Napůl hmotné, napůl energetické létající formy života. Zajímavé. Asi jste je probudila, kapitáne. Jsem si jistá, že tam ten sopouch nebyl. Nabírají energii. Asi z účinku radiace anomálie. Nehybejte se.
symbiont, kapitán. Asi jsou teritoriální mechy. Musel jsem se rozmyslet, emisary. Ano. No, jsem rád, že jste se nakonec rozhodl tu pozici přijmout. Jak jste říkal, je to nabídka, která se velmi těžko odmítá. A emisary, jak jdou jednání? Relativně dobře. Vypadá to, že se nám podařilo vyslance přesvědčit. Po přestávce zbývá už jenom dohodnout místo a datum příštího kola. Bylo to hop nebo trop, ale zdá se, že to zabírá i na trly. Dočasně to zamaskuje známky života a létavice tak nejsou schopny zachytit symbionta. Děkuji. Není zač. Ale jak říkám, nemuselo to být, ale byla to vaše nejlepší šance. Ale létavice na téhle planetě být neměly. No vidíte? Možná se vám podařilo objevit novou formu života. Zároveň provést první kontakt. Tak ten se moc nepovedl. To vás na akademii neučili, že jim nemáte rozkopávat domeček, pokud si s nimi nechcete hrát? Ten sopouch tam nebyl. Musel se aktivovat radiací. Podle trikodéru je to právě radiace z anomálie, co ty poletuchy živí. Možná je po vás i pojmenují. Létavice Talisanis rentis. To zní docela vědecky. Pseudonius romulanensis si nechá ty lípavé poznámky. Vypadá to, že se živí energií z anomálie. Tak to mají teď období hojnosti. Najíst se, rozmnožit se a zahrabat zpátky pod zem. K dalšímu bezradiačnímu spánku. Najíst se. To není ale vůbec špatný nápad. Jak já bych si teď dala tousty. A nechala jsem si toustovat v raketoplánu. Tohle sice nejsou toasty, ale mohlo by vám to udělat radost, kapitán. A tohle stačí. Myslela jsem si, že takhle lehké replikátory nelze vůbec vyrobit kvůli náročnosti energetického zdroje. Tajný technologický pokrok sekce. Mimochodem, jsou to kryosanské trojhránky. Výborné na cesty. Výživné a lahodné. Moje oblíbené. Mobilní replikátor má jednu nevýhodu a to je malá paměť. Takže to je jediné jídlo, které jsem do toho mohla naprogramovat. Ostatní věci jsou, řekněme, více techničtější záležitosti. Dál radši ani nepovídejte. Dezert? Vulkánce bych to nenabízela. Ale myslím si, že Kryosan by mohl trochu ostřejší chuť ocenit. S tou ostřejší chutí se to myslela vážně. Jsou nějaký kryovský sušenky? Ne, to tady roste. Ale podle trikodéru to není nic špatného. Ale ještě to neznamená, že se vám z toho špatně nemůže udělat. Jednání byla ukončena, komandére. Děkuji, nadporučíku. Vyřiďte emisarimu, že ho i s hosty přivítám na vernisáži. Ano, pane. Kontaktujte základnu a posilte ostrahu u prostor s vernisáží. Rozkaz.
Poručíku Navrátilová, máte můstek. Ano, pane. Vážení vyslanci, vítám vás na výstavě Imprese Galaxie našeho vzácného hosta a umělkyně paní Laurel Kennard. Tato výstava je symbolem toho, že přestože každý z nás vnímá vesmír a jeho realitu odlišně, jsme schopni najít společné cíle a cestu k nim. Přeji vám příjemný umělecký zážitek. Neříká se spíš společnou řez a porozumění, komandére? Tak daleko bych zatím nezacházela, emisary. Jak šla jednání? Dobře. Romulanský dravec z části delegace odletěl zařídit potřebné formality. Takže jednání budou pokračovat. Ano. Vypadá to, že se nám podařilo přesvědčit romulanské delegáty k účasti na připravené antwerpské konferenci. Přímo na zemi? Přesně. Bude to po delší době velké diplomatické jednání všech diplomatů z Alpha i Beta kvadrantu. Chcete říct, že Romulané budou na zemi? Komandére, jak jsem vám už jednou říkal, nechte si svoji paranoju pro sebe. V současné situace raději Romulané než Klingoni. To je imprese z recepce, které se paní Kennard účastnila. Neaktivovali jsem to, protože říkala, že ještě není dokončena. Věřím, že to bude perfektní. Jistě. Máte pravdu, obraz ještě není dokončen. Komandére, mohla byste si chvíli po vernisáži ještě zdržet? Zajisté, emisary. Komandére, dovolte, abych vám představil nadporučíka Halgar Skára. Nahradí nadporučíka Sheparda, který, jak jistě víte, přijal převelení. Ano, nadporučík Shepard mi sdělil své rozhodnutí. Požádám ho, aby nadporučíkovi Skarovi předal potřebné informace a provedl ho po lodi. Vyjdete v posádce, nadporučíku. Děkuji, komandére. Formální představování si zbytkem posádky provedeme později. Teď nám pomůžete s vyšetřováním. Zajisté, komandére. Paní Kennard zachytila v této impresi konferenci na základě 39 Sierra. Je mi líto, emisary, opravdu si nevybavují podrobnosti. Nedokážu říct, o koho se jedná. Paní Kennard při pozorování nevnímá vnější fyzické aspekty. Snaží se zachytit jenom celkový dojem z dané situace. Zajisté, proto její imprese mají takovou sílu. Ale v tomto případě se zdá, že paní Kennard zachytila víc než naše přístroje. Někdo tam je něco jiného, než se zdá. Emisary, s kým jste se bavil předtím, než paní Kennard odešla z konference? S vulkánským a andorským velvyslancem a byl tam andorský bodyguard. No pak musíte být tato skupinka. To sice ano, ale já tam vidím 3 postavy a my jsme byli 3 plus bodyguard. Pokud si všimnete, emisary, na žádné z impresí není paní Kennard. Jakožto autorka není schopná zachytit sama sebe. A rovněž se zdá, že ten, kdo se na impresi dívá, sám sebe nevidí. Proto vidíte pouze 3 postavy, zatímco komandér vidí celou skupinu. To ale znamená, že vy nejste o ním našeptávačem. To je snad očividné, komandére. Takže nyní nám zbývá jen vyhodnotit, kdo je kdo v této impresi. Obávám se, že to nebude zrovna nejjednodušší vzhledem k počtu hostů. A nikdo další si už nebude informovat, mimo už zasvěcené. Nadporučíku, očekávám hlášení v 18:00. Projdu ještě s nadporučíkem Shepardem bezpečnostní záznamy z lodi a z konference. Informujte mne, jakmile budete mít jakékoliv nové informace. Ano, komandére. To by mě zajímalo, co je tohle za skupina. Nezaznamenávám žádné známky života. Je to vysoká hladina invixilových částic. Takže disruptory a phasery nechám radši v klidu. Invixil? Hlavní ovládání podpory života je ve strojovně. Jdu se na to podívat. OK. Vypadá to, že... Musel být mimo raketoplán, když jsme dorazili.
Alespoň, že se mu téměř podařilo opravit motory. Škoda, že nestihnul tu komunikaci. Podpora života a navigace jsou plně funkční, motory na 80%. Na komunikaci budu muset ještě zapracovat, ale s vybavením tady to nebude problém. To je váš první výlet na románském šatlu, kapitáne? Sluší mi to? Subkomandér? Nechtěla si nenápadně zapadnout jako civilista? Někdy je potřeba změnit krytí. Představuji ti subkomandéra Sintel Tyrin, oddaného vojáka Impéria. Při kontaktu s první romulanskou lodí se na komunikační kanál naváže skrytý kód a ten nahraje záznam o subkomandérovi Sintel Tyrin do databáze lodi. Odtud se pak stejným způsobem rozšíří dál a kdokoliv v romulanském impériu si bude moci přečíst dosud zcela podprůměrnou kariéru subkomandéra. Takže plán B existoval. Ne, raději mi to nevysvětluj. A jak je na tom šnek? Podpora života je zpátky na 100%, komunikaci jsem opravila, jenom motor na pravoboku je na 40%. Díky. Raketoplán připraven k odletu. Motor je na 63%. To by mělo stačit na manévry kolem anomálie i na dolet k randevu s Avatarem. Databáze aktualizována, romulanský šatl připraven k odletu. Poškození trupů na pravoboku na 8%. To byla přesná práce. Děkuji za poskytnutí alibi. Předpokládám, že se již neuvidíme. Přeji hodně štěstí. Vesmír je malý, kapitán. Nashledanou. Takže jeden z romulanských delegátů. Vypadá to tak. Bohužel to není jak průkazné. Je to jen umělecké stvárnění konference. Dojem umělce. Předpokládám, že budete muset uspůsobit plány na chystanou konferenci. Navenek žádné změny nebudou, ale vyžádám si zvýšené bezpečnostní opatření. Dal by se říct, že výstupy konference i vernisáže stály za to. Nemyslíte, komandére? Ano, je vidět, že opatrnosti není nikdy nazbyt. Hodně štěstí na nové pozici, nadporučíku. Transport připraven. Zahajte přenos. USS Cairo potvrdila přenos. Jsme připraveni k odletu. Děkuji, nadporučíku. Komandére, kapitán hlásí přílet na dohodnuté souřadnice. Děkuji, poručíku. Alespoň něco jde podle plánu. Komandére, podle kapitánova hlášení to tak nevypadá. Žádá o lékařskou pomoc a v raketoplánu je jen ona. Informujte ošetřovnu. Maximální warp. Co se stalo, kapitáne? Doktorka Tyrin není s vámi. Doktorka Tyrin se bohužel již nevrátí. Vítejte na palubě, kapitáne. Též vítejte na palubě, nadporučíku. Děkuji, kapitáne. Nadporučík Halgar Skar přidělen na vaši žádost místo nadporučíka Sheparda. Děkuji, komandére. Pohov, nadporučíku.
Nadporučík Skár byl na mém seznamu náhradníků, ale konečný výběr jsem ještě neprovedla. Zdá se, že žijeme v zajímavých časech. Studovala jsem vaše záznamy. Výcvik i bojová nasazení. Myslím, že se jako velitel bezpečnosti na Avataru osvědčíte. Kapitáne, myslím, že jsem pro službu na Avataru více než kvalifikován. Odchod. Kapitáne, tomuhle říkáte oddychová dovolená? To jste se poprala o láhev Kanaru s partou Cardassianů? Včera to ještě nebylo tak zlé, ale přes noc se to nějak rozleželo. Okamžitě půjdete se mnou na ošetřovnu. To je rozkaz. Kdybych nevěděla, jak to dopadne, nařídím vám povinnou dovolenou. Ne, s dovolenou je teď na řadě někdo jiný. A také bych to tady již nemusela poznat. Zase tolik se tady toho nedělo, za to vaše dovolená musela být samé vzrušení. Ale docela to šlo. Až na to, když jsem se chtěla transportovat na základnu a zjistila jsem, že ji pohltila anomálie. Navíc při pátrání po troskách to málem vcuclo i šneka. Vstupte. Kapitáne, Emisary, co vás přivádí tak brzy zpátky na Avatar? vaše hlášení, kapitáne. Jste si jistá, že jste mě uvedla všechny podstatné informace? Chápu, pokud se vám něco zdálo nevhodné uvádět oficiálním hlášení. Nevzpomněla byste se na něco mimo záznam? Je mi líto, Emisary. Mimo záznam ani jinak nemám k tomu co dodat. Podle plánu jsem měla anomálie aktivovat až 5 dní po vašem příletu. Možná ne všechno šlo podle plánu. Výměna Elmitra. Myslíš, že nepoznám, že mě necháváš vyhrát? Proč bych to dělal? Zajímavý, tak? Tady máte rozkazy. Podle očekávání žádný změny došlo.